A teď opět jedna pozvánka na aktuální akci a bude to docela, bych řekl, extrémní akce. Já tady vítám Libora Uhra. Dobré ráno. Dobré ráno. Libor Uhr, já myslím, že netřeba představovat, ale řeknu to, je to pokořitel třeba K2, je to známý horolezec a v tuto chvíli je tady jako organizátor Beskydské sedmičky. Tak Libore, já možná jenom stručně řekněme, co to ta Beskydská sedmička vlastně je. Tak sedmička je takový čundr přes Beskydy. Začnete... Ano, to zní skromně, čundr přes Beskydy. Začnete ve Slezsku a skončíte na Valašsku. Kolik to má dohromady kilometrů? Ono to vzniklo tak, že to je vlastně převýšení Mount Everestu plus minus. No, skoro jo, no. Skoro jo. Takže kolik to má dohromady? Má to nějakých 95 kilometrů a převýšení asi 5,5 tisíce metrů. No a jde se to vlastně na jeden zátah, to znamená, kde se startuje, kde je cíl? Startuje se v Třinci na náměstí Míru, na náměstí Svobody a cíl je ve Frenštátě pod Radouštěm na náměstí Míru. Což je jiné, než to bylo v těch předchozích ročnících. My jsme vlastně, je to třetí ročník a ty předcházející dva se startovali právě ve Frenštátě. Končili jsme na Javorovém, ale to jsme to celé otočili a vlastně jdeme poprvé v opačném směru. Mělo to nějaký důvod nebo jenom tak pro zpestření? No, důvod to mělo ten, že v podstatě, když ten závod skončil a ti lidé skončili vyčerpání v lese, tak celkem trpěli jako zvířata. Tak jsme to otočili, aby ten převoz, ten transport ti lidé absolvovali v tom čerstvém stavu. Jo. Vy jste tam taky zavedli nějakou speciální, nebo zavedli, v podstatě kvůli vám byla zavedena speciální vlaková linka nebo spoj? No, tak my jsme chtěli jako zlepšit tu dopravní obsluhu Třineckých železáren, tak vlastně i lidé z Valašska můžou jet speciální linkou z Frenštátu do Třince, která jezdí jenom jednou za rok. Mě docela překvapilo, když jsme se bavili před chvílí spolu, tak o ten závod je docela extrémní zájem. Je to extrémní závod, tak, aha, no, tak o tom musí být extrémní zájem. Takže asi my jsme si teda stanovili limit 3000 závodníků a asi 400, možná 450 lidí jsme neuspokojili. Takže už se nemohli přihlásit. No, takže už to bylo hodně nafuknuté. No i tak 3000 lidí, to mi přijde docela dost na to, jak je to náročný závod. Ten závod má také specifikum, že vlastně se nemohou přihlásit jednotlivci. Ano, je to vyhlášené jako mistrovství republiky dvojic a v kategorii hobby můžou startovat trojice, ale prostě jednotlivci nemůžou se vydat na cestu, protože z jednoduchého důvodu je to bezpečnost, ti lidé nebo mnozí jdou na totální hranici vyčerpání a když by měl někdo nějakou příhodu nebo nějakou slabost a byl někde sám v lese, tak by mohl být problém. Tak v té dvojici vždycky ten jeden člověk jakoby dělá tomu druhému oporu a vlastně jí záchranu. Mm-hmm. Ty to asi můžeš posoudit, jak je to náročný závod, ty jsi to šel vlastně pokaždé a můžeš to srovnat třeba i s těmi opravdu vysokohorskými treky, dá se to srovnat? Myslím si, že se to dá srovnat. No. Jak se na to připravit na takový závod? Jako tak zničený, jak po závodě jsem většinou vždycky podobně i třeba když se vracím z výstupu, tak je to hodně podobné. Dobré, tak jak se na to připravit? Jak často třeba musí člověk trénovat, kolik musí mít nachozeno? No, nesmíte se dívat na dobré ráno většinou. musíte to, ten čas věnovat tréninku a většinou se projít někam do hora. A musíte chodit, no. Chodit po horách a hýbat se, být aktivní. Můžeme tedy říct, kdy ten závod začíná? My jsme říkali, že to je na konci týdne? Závod začíná tento pátek vlastně. Start je v 10 hodin večer asi v Třinci a limit závodu je 30 hodin. Takže vlastně v cíli budou někteří až v neděli kolem 4. hodiny ráno. No a vlastně dopoledne potom je vyhlášení výsledků. Jak jsem říkal, je to extrémní závod. Za kolik, nebo jak rychle to ujdou ti nejrychlejší? Tak nejrychlejší to jdou něco přes 12 hodin a i letos si myslím, že čas vítěze bude někde kolem těch 12 hodin. Mm-hmm. Co čeká na vítěze? Na vítěze čeká spousta cen hodnotných, zhruba asi za 100 000 korun. Jsou to různé takové vyplety kol a různé čelovky, hůlky. Zkrátka věci, které se těmto oblečení samozřejmě. Tak jenom ještě velmi stručně, kromě tohoto, vy chystáte taky ještě zimní variantu a tam už je to pro jednotlivce. Mm-hmm. No tak samozřejmě je to v podstatě podobnou akci, kdy chodíte po horách. Děláme i v zimě to Lysohorská 24 hodinovka a tam už teda kategorie jednotlivců je a tam už
si to každý může vyzkoušet i sám. No, zkrátka žijete v extrémech, tak já přeji, ať se tato akce vydaří. Díky za pozvánku.